Vítáme vás při sledování úžasných reportáží, které připravil tým super skvelých mladých a hlavně skromných lidí na letné žurnalistické škole. Nacházíme se před galerií v Havlíčkově Brodě, kde vystavoval i výtvarník Radomír Dvořák. Známý havlíčkobrodský výtvarník se narodil roku 1959 a již ve 20 letech se začal věnovat sochařství. Vystavuje převážně v regionálních galeriích, jeho díla jsou i v soukromých sbírkách po celém světě. Vystudoval pedagogickou fakultu v Hradci Králové se zaměřením na výtvarnou výchovu a český jazyk. Poměrně dlouho jsem učil a souběžně s tím jsem dělal, nejdřív jsem dělal teda malbu, postupně to narůstalo, tak nějak jako jak obměrem, tak finančně, pak už se to vyrovnalo tomu příjmu v tom školství, no a nakonec jsem teda s tím školstvím seknul a věnuju se té sochařině. Jeho první výstava se konala ještě za studií díky režimním okolnostem téměř v utajení. V té době jsme nevěděli, jestli vůbec jako můžeme vystavovat nebo nemůžeme, tak jsme se radši nikoho neptali a tak jako na druhé straně jsme byli tak zbabělí, že jsme se skovali s tím do lesa a pak už jsme si troufli, teda, že jsme udělali tu další výstavu na kolejích. Dominantním materiálem Radomíra Dvořáka je dřevo. Je to vertikální materiál podélnej, umožňuje dlouhý tvary, krásné křivky. V posledních letech tvoří ze žuly. Ten kámen mě láká tím, že je odolný v čase a nutí mě k sevřenosti tvarů. Radomír Dvořák se zabývá i filozofickým pohledem na umění. Věří v Schellingovu tezi o nevědomí nekonečnosti díla. Ten Schelling to kdysi dávno, jako i v té německé klasické filozofii, řekl asi tak, že nezáleží opravdu na tom, co autor tím dílem mínil, že záleží na tom, co mají lidi v hlavě. Kromě soch, které tvoří na své výstavy, se Dvořák podílel na řešení interiéru i exteriéru Havlíčkobrodské nemocnice. Ten altán, takový ty 3 figury, jak nesou tu střechu, tak to považuji jako za dobrý výtvarný for. K asi nejvelkolepějšímu dílu tohoto sochaře bezesporu patří Brischneiderovo ucho, které se nachází v Lipnickém lomu. 7. září k tomuto žulovému reliéfu přibude další část, Ústa pravdy. Obecně je to asi symbolika komunikace, ale mě to napadlo jako tak, že udělám ucho prostě na skále, že to ucho a ta pusa na té skále, tak tam bude 10 000 let a podle mě za takových 300 let jako zmizí všechny tyhle ty nálepky, které jsme tomu dali a zůstane tam jenom to dílo. Pokud vás sochař Radomír Dvořák zaujal, tak jako mě, vřele doporučuji vernisáž již zmiňovaného reliéfu Ústa pravdy, které se koná 7. září 2006 ve 14 hodin v lomu Lipnice nad Sázavou. Věřím, že o tomto zajímavém umělci ještě uslyšíme. Jednou z lektoriek, ktorí odozdávali svoje novinárske skúsenosti študentom letnej žurnalistickej školy, bola aj Bohumila Krčová. Novinárčina ju sprevádzala po celý život. Jej novinárska práca sa datuje od roku 1968, keď začala pracovať v lázeňských novinách v Poděbradoch. Lázeňské město Poděbrady se rozhodlo, že bude vydávat své vlastní noviny, lázeňské noviny pro pacienty a neměli nikoho, kdo by to dělal. Nebyli redaktoři. Takže se poptávali. No. Aj keď Bohumila Krčová nemala žiadne skúsenosti, povedala áno a tak začala jej novinárska kariéra. Od tej chvíle pracovala v rôznych novinách. Momentálne pomáhá viesť píšucich novinárov na letnej žurnalistickej škole. Když mě to autoři projektu oznámili, že se chystám, tak já jsem byla hrozně nadšená, to vám teda musím říct v první řadě, protože Každý z mladých lidí, který toužil kdy dělat žurnalistiku v novinách, v televizi, rádiu, prostě kdekoliv na těch místech, tak nevěděl, jak do toho. Práve preto je Bohumila Krčová ráda, že môže pomôcť študentom. To sa jej darí aj napriek vekovému rozdielu. Študenti ju majú rádi, pretože im ukazuje cestu k dobrej novinárskej práci. Bohumka je úplně super, říká nám broučci a strašně nám pomáhá. Kdybychom ji neměli, tak bychom určitě nic nenapsali, protože nám vždycky poradí třeba zkuste to vzít z toho pohledu, zkuste to vzít takhle a už najednou to sepne. Jo. Když píšeme nějaký článek, tak paní Krčová kolikrát nám poukáže na něco, co by nás vůbec nenapadlo. Takže si myslím, že je to určitě zajímavé a pro nás hodně užitečné. No, Bohumka je strašně milá ženská, takže to je spolupráce naprosto perfektní. Dneska jsme spolu psali článek o nemocnici, kdy jsme musela pročítat ročenky za 5 let a bylo to teda hrozný, ale Bohumka mi s tím pomohla, bylo to úplně bez problémů. Ráda s nima spolupracuju a moje skupina třeba, tak jsou to bezva holky a kluci. Pomaly sa stáva pravidlom, že Slováci odchádzajú za prácou do Čiech. Príkladom toho je aj známy rímskokatolícky kňaz Tomáš Rastislav Höger, ktorý pôsobí už 13 rokov vo Vilémove. Kňažské povolanie ho lákalo už od útleho detstva. To bol môj taký detský sen, keďže som už od malička ministroval. Videl som kňazov pri oltári v akcii, ako sa hovorí, tak to bol taký môj sen.
Pán Rastislav nám prezradil, že do Čiech sa dostal vďaka svojmu vzoru, opatovi Vítovi Bohumilovi Tajovskému, ktorý ho roku 1992 pozval do premonštrantského kláštora v Želíve. Aj keď nie je český rodák, ľudia ho vnímajú veľmi pozitívne. Tu v celom tom okolí na Havlíčko-Brodsku sú kňazi aj zo Slovenska, takže je nás tu dosť kňazov zo Slovenska a myslím si, že ma dobre prijali aj ľudia, veriaci, ale aj kňazi, ktorí sú Česi. Kňažské povolanie je skutočne náročné, no predsa len sa nájde čas aj na iné aktivity. Je pravda, že nie som iba kňazom, som aj kňaz žurnalista. Pracoval som pre Vatikánsky rozhlas, aktuálne vyučujem na Vyššej odbornej škole publicistiky v Prahe, rozhlasové vysielanie a najaktuálnejšie pracujem pre Český rozhlas Region, v ktorej mám taký pravidelný program o zvonoch na Vysočine. A keďže sme v Havlíčkovom Brode, rád by som ukázal divákom najstarší zvon v Českej republike, takže poďte za mnou a pôjdeme hore k zvonu. Poďme tam. Dobre. Tento zvon bol odľatý roku 1335, je vysoký 1,4 metra a váži takmer 2 tony. Počas druhej svetovej vojny sa Nemci pokúšali zvon zabaviť na vojnové účely, ale nepodarilo sa im to a tak sa zvon používa aj v dnešnej dobe. Nachádzame sa na samom vrchu Havlíčko-Brodskej veže a je tu skutočne nádherný romantický výhľad, takže mňa by zaujímalo, ako ste na tom vy s láskou. Čo sa týka lásky, tak ako kňaz sa snažím tú lásku šíriť do celého okolia, kde pracujem, kde žijem. Chápem aj vašej otázke a ja som prežil svoju prvú študentskú lásku a veľmi na ňu dobre spomínam. Práca s ľuďmi je pre pána Rastislava veľmi dôležitá. Aj preto sa ako lektor zúčastnil na letnej žurnalistickej škole v Havlíčkovom Brode. A ako sú s ním spokojní jeho žiaci? Rastislav nás učí práci se zvukovým softwarem. Já jsem velice ráda, že to učí právě ono, protože to je profesionál a má s tím zkušenosti. Rastia, ten je úplně v pohodě lektor a já opravdu si na ně nemohu stěžovat. Pohled na rakve, hřbitovy či zesnulé není pro většinu lidí zrovna příjemnou záležitostí. Natož v takovém prostředí pracovat každý den, to si většina z nás vůbec nedokáže představit. Přesvědčila nás o tom i anketa v centru Havlíčkova Brodu. Já si nemyslím, že je to špatný, ale já bych prostě nemohla pracovat u těch mrtvých lidí. Já nevím, mě by to bylo, nevím, nedokážu vysvětlit ty pocity. Tak pracovat s mrtvými, je to takový jiný, si myslím, jako mám k tomu takový odpor, ale nevím, jak bych to řekl, prostě nedělal bych to určitě. To na to musí mít to člověk povahu. No. Člověk na to musí mít žaludek. V Havlíčkově Brodě vlastní pohřební službu manželé Dubnovi. Paní Emilie rozhodnutí manžela na začátku šokovalo. Katastrofa. Vůbec se mi to nelíbilo, chtěla jsem se hned rozvádět, protože jsem si říkala, že nebudu žít s člověkem, který vlastně vozí mrtvý. Dneska jsem tady, stvrdla jsem s ním, člověk si zvykne. Jednoduché to neměli ani jejich děti. Měli někdy s tím problémy, víceméně dcera, ta to nesla těžce, že se jí posmívají, že tatínek vozí mrtvý. Paní Dubnová je osobou, která je v každodenním kontaktu s pozůstalými. A jak nám sama řekla, nemá to s nimi jednoduché. Jsou smutní, jsou nervózní, jsou vlastně tady na mě i zlí někdy tím, že přijdou o někoho blízkého, tak vlastně ty lidi jsou v psychickém stavu dost rozrušení. Pan Duben nepovažuje svoji práci za nějak výjimečnou. Je to práce jako každá druhá, si myslím, a každá práce se dělá pro peníze asi, že jo. Hřbitovy jsou pověstné tím, že na nich občas straší nebo se vyskytují nějaké nadpřirozené postavy. Máte s tím nějaké zkušenosti? Tady určitě ne. Nic jsem takového neslyšel tady v Brodě. Myslíte, že byste to chtěl dělat do konce svého života? Já se nevadí, chtěl bych tady se dočkat do důchodu. No. V Havlíčkově Brodě se staví 6. supermarket. Je ovšem pro 25 000 město potřeba další nákupní centrum? Občané i samotní obchodníci na to mají různý názor. V supermarketech nakupuju radši, ale zdá se mi na Havlíčku Brod až moc těch marketů. V těch supermarketech je to takový trošičku anonymní, možná, že tam je trošičku víc klidu. Když někam potřebuji větší nákup, tak si zajdu do supermarketu, ale zase ty menší obchůdky, které jsou nějak specializované, jsou určitě lepší. No. Tak já si myslím, že těch supermarketů v Brodě už máme přes příliš a my doma dáváme přednost malým obchodům, těm původním, protože jsou více osobní. Podobně to vidí i představitelé města.
Tady v Havlíčkově Brodě, co se týče občanské vybavenosti, marketů, myslím, že málo nemáme. Na můj vkus se přiznám, že v našem městě už těch supermarketů je skoro dost. Je tomu teprve 15 let, co v Tuzemsku vyrostl první supermarket. V současnosti ovšem v počtu marketů na počet obyvatel zaujímáme ve střední Evropě první místo. A počet super- a hypermarketů na našem území se pohybuje kolem 800. Přesto se staví stále další. Například právě supermarket Kaufland, který by měl být otevřen v prosinci tohoto roku v ulici Bělohradzká v Havlíčkově Brodě. Jak nám ale řekla starostka města, zakázat stavbu není v moci radnice. Staví-li investor ne na městském pozemku a je to v souladu s územním plánem, těžko máme nějaké argumenty, abychom toto zakázali. Naznačila nám ale možnost, jak by se stavbě nových a nových nákupních center dalo zabránit. Při rozhovorech třeba s jinými zástupci, konkrétně Francie, mě bylo sděleno, když má být nový supermarket vystaven u nich ve městě, tak mají takovou společnou komisi, kde se k tomu vyjadřují jak zastupitelé města, zástupci životního prostředí, zástupci i občanů, kdy mohou jakýmsi hlasováním rozhodnout o tom, jestli toto bude povoleno. Dokud tedy vláda nepřijme podobný zákon, dalších nákupních center u nás bude stále přibývat. Kňažské povolanie vyvoláva v mnohých nás predstavu čisto mužského povolania. O tom, že výnimka potvrdzuje pravidlo, nás presvedčí aj pani Milena Cicálková, farárka Československej husitskej cirkvi v Havlíčkovom Brode. Prečo ste si vybrali práve túto cirkev? Čím vás zaujala možno viac ako ostatné? Já myslím, že jsem si ji v podstatě nevybrala, ale možná mi byla dárovaná, byla mi daná. K práci pani Mileny Cicálkovej neodmysliteľne patrí aj jej netradičný pracovný odev. Je to podobný soudcovskému taláru, ale zároveň je to jakoby husitské oblečení, proto například kalich. Té šále se říká štola a symbolizuje vlastně, že kněz nese břemeno jeho se svým lidem. V súkromí však pani farárka uprednostňuje pohodlné oblečenie, naviac ak jeho nosením môže pomôcť aj iným, menej šťastným ľuďom. Je to smajlík, ale jinak je podstatné, co je tam napsáno, to je text nového zákona. A jinak to je výrobek chráněné dílny, takže my vlastně tímhletím způsobem pomáháme lidem, kteří jsou handicapovaní, tím, že si to koupíme. Okrem tradičných povinností duchovnej sa pani Milena v minulosti venovala aj mládeži, matkám s deťmi, viedla zbor a dokonca učila češtinu prisťahovalcov z Mongolska. Popri tom sa však stihla venovať aj svojmu manželovi a 3 deťom. V súčasnosti jej však všetky aktivity prekazila zákerná rakovina uzlín a štítnej žľazy a tak sa venuje už len hre na klavíri a vyučovaniu náboženstva. 4 roky žiju, tak 4 roky mám jistý. Myslím, že asi nikdo neví, co bude dál. Já se držím Boha, jeho zaslíbení a jeho moci, jeho milosti. Dává mi každý den. Každý, kto pozná pani farárku, by určite potvrdil, že je vždy milá, ochotná pomôcť a neustále z nej vyžaruje optimizmus. K tomu určite prispieva aj fakt, že jej práca ju naplňa šťastím. Považuji službu duchovní jako vůbec nejkrásnější ze všech služeb. Protože je v ní vlastně obsaženo absolutně všecko. Práce s dětmi, s dospělými, se starými, s umírajícími, s nevěstou a ženichem, s mládeží. Existuje vůbec niečo, čo vám na vašej práci vadilo? Myslím, že ne. Možná čím stárnu víc, tím si uvědomuju, že jsem méně dostatečná. Centrum Vysočina v Havlíčkovom Brode už po druhýkrát zorganizovala letnú žurnalistickú školu, v rámci ktorej sa mohli budúci novinári stretnúť so svojimi profesionálnymi kolegami. Jedným z hostí bol aj riaditeľ Českého rozhlasu Region Ondřej Nováček. Jednoznačně je to prostě unikátní věc, protože nejsem si vědom, že by někde probíhalo něco podobného. Pokud se tady objeví nějaký zkušení a dobří žurnalisté, tak jako si myslím, že najdou uplatnění, protože jaksi na té regionální úrovni není dostatek žurnalistů. Na hodnotenie diskusie môžu byť študenti právom hrdí. No bylo to prima, já jsem byl překvapený, že tady byla spousta takových fundovaných mladých novinářů, kteří se ptali na fundované otázky a často i na otázky, na které bych se zeptal já sám, takže mě to příjemně překvapilo tou úrovní. Po štúdiu na Filozofickej fakulte a práci v múzeu sa rozhodol pracovať v rozhlase. Ako v rozhovore naznačil, má ešte veľa chuti a energie pracovať aj po 4 rokoch naďalej.
Mě zatím rádio baví, je to docela vzrušující, akorát je to hodně vyčerpávající a opotřebovávající. Nevím, jak dlouho to vydržím, ale ještě nějaký čas bych chtěl. Rovnako ako riaditeľ rozhlasu boli spokojní aj budúci žurnalisti. Je mi ta beseda hodně blízká. Já jsem byla na praxi v Českém rozhlasu Region, týden jsem tam byla a to prostředí mě tam docela vtáhlo a pohltilo. Na mňa to urobilo dosť veľký dojem, pretože som netušila, co takáto práca v rádiu obnáša. Velice zajímavé byly jeho zkušenosti a postřehy, které nám předal a bylo to dobré, protože jsme se ho stále na něco ptali a vytáhli jsme z něj všechno, co jsme mohli. V Havlíčkobrodském knihkupectví můžeme mimo jiné zakoupit i knihu místní spisovatelky Markéty Hejkalové. Markéta Hejkalová je spisovatelka, literární agentka, překladatelka z finštiny a pořadatelka Havlíčkobrodského knižního veletrhu. Navštívili jsme ji v jejím nakladatelství, kterému se momentálně věnuje nejvíc. Vydáváme knížky v našem rodinném nakladatelství Hejkal a já se starám o všechno, co souvisí s textem, s výběrem knížek, s jejich redigováním. Spisovatelskou tvorbou se začala zabývat už v 15 letech. Když mi bylo 15 let, tak jsem napsala takovou delší prózu, která dokonce vyhrála v nějaké soutěži a pak jsem vydala novelu někdy, když jsem začala pracovat v roce 88 v nakladatelství Mladá fronta. První román, který Markéta Hejkalová napsala, se jmenuje Ženy a cizinci na konci tisíciletí. Stejně jako další dva její romány, Slepičí láska a Vždycky jedna noc, se zabývají převážně ženskou tématikou. Já to neberu jako vyloženě tvorbu pro ženy, já to píšu o světě pohledem ženy, protože já jiný pohled nemám, tak mě ten ženský svět láká, chci se mu asi věnovat. Tím však činnost Markéty Hejkalové nekončí. Kromě překládání z finštiny, ke kterému se dostala díky svému působení na finském velvyslanectví, je pořadatelkou druhého největšího knižního veletrhu v Čechách. Letos se pořádá v Havlíčkově Brodě již 16. ročník. Ten veletrh má letos téma Vesmír v nás a kolem nás. Doprovodný program bude hodně zaměřen na astronomii a budou různé atrakce spíš pro diváky jako pozorování denní oblohy, pozorování noční oblohy, přednáška Jiřího Grigara. V rámci veletrhu se koná i soutěž Dopište Vývega. Konkrétně jsme požádali Michala Vývega o začátek povídky, která se odehrává na podzimní knižním veletrhu v Havlíčkově Brodě. A úkolem těch soutěžících bylo tu povídku dopsat. V jakémkoliv žánru byli omezeni jenom rozsahem. Příspěvku přišlo určitě 200, nebo z nich pak sám Vývek vybere 3. 2 vyhrajou zájezdy k moři a 3 vyhraje kolekci knih za 5 000 korun. Každý rok se veletrhu účastní množství známých tváří ze spisovatelské branže. Letos například bude Ludvík Vaculík uvádět svou novou knížku Polepšené pěsničky. Pak bude autorské čtení Ireny Douskové, která se proslavila jako autorka knížky Hrdý budžes. A taky přijede finský autor Arto Pásilina, takže to bude možná taková hlavní událost. Máte rádi knihy? Tak právě pro vás je připraven 16. ročník knižního veletrhu, který se koná 13. a 14. října v Havlíčkově Brodě.